za stanicí je zase vyústění traťové spojky. To je tabulka. A, jo, AC. Po pravé straně ve směru jízdy můžete vidět traťovou spojku linky A s linkou C. Na rozdíl od spojky C s B je tato spojka jednosměrná. Pro opačný směr cesty vlaků z C na A slouží odboční tunel ze sousední první traťové koleje. Spojka byla nejvíce využívána do roku 1985, kdy vzniklo samostatné depo Hostivař. Do té doby byly Ačkové soupravy vypravovány z depa Kačerov, kde se současně podrobovaly i vyšším revizím. Jenom v počátcích provozu se přijal sovětský systém, teda svícení v tunelu. Osvětlený ne tady zářivkama, i když ty tady byly. Nosilského mostu. Jehož délka je 485 metrů, šířka 26,5 metrů a jeho průměrná výška činí 42,5 metrů nad Nosilským údolím. Pro úplnost se ještě sluší dodat, že most byl dokončen v roce 1973, i když v té době jen pro silniční provoz. Příští stanice Vyšehrad. Pamětníci si vzpomínají možná na dlouhé řady tanků, když se tady prováděly zátěžové zkoušky mostu. Bylo to určitě zajímavá podívaná. To a stejně, cítíš, jak se to rozhoupne, když pijete. No, proto tady stojíme. No, asi jo. Jezdíme už tady rok a půl, ještě to nespadlo. Tak je to ještě dobře, to se ještě drží. Mám ještě vůbec mezi, aby vám to se tady vůžilo. Vám se naopoukne. Budete jít pěšinku na jednu stranu. Budete muset jít někdo dělat druhého člena vlakový čety, je to málo platný. Tam vedle sebe máte. V každém boji jsou ztráty. No. Trošku snížená rychlost pro ně, takže on nejel tak rychle, no, takže to nebylo tak znát. To se opravila ta výrka.